Zjistila jsi, co je to za zvíře? Ahoj, Leo. Zvíře, co jste našli, je mláďa tapíra čabrakového. Známe ho jako tapír indický. Tapír čabrakový? Tapíru existuje 5 druhů, ale jedině tapír čabrakový se vyskytuje v Asii. Proč mládě tapíra vypadá úplně jinak než jeho máma? To protože strakatá srst mládě dokonale maskuje a pomáhá mu splynout s lesním prostředím. Takže ostatní zvířata ho těžko uloví. Jak tapír čabrakový roste, jeho srst začne blednout a vypadá stejně jako jeho rodiče. Aha, a čím se vlastně živí? Tapír čabrakový žere listy, ovoce a rostliny. Svůj dlouhý čenich používá jako ruce a sbírá s ním potravu. To je praktické. Tapír čabrakový žije v deštném pralese v různých zemích jihovýchodní Asie a ten tvůj pochází odsud. Musí být bez maminky ztracený. A na naší zahradě jeho maskování moc nefunguje. Musíme ho vrátit domů. Přidejte se k nám. Skvělý nápad, Leo. Malému tapírovi se to bude líbit. Uvidíme se dole.